Milan. Tady první kousek, výborně, jak to, že jsem tě neviděl. Tady máš vodičku, můžeš se spláknout, ty jsi někde trénoval, proto jsi přišel pozdě, že jo? Vez vám. Si klidně nechte. Bonky. Ale Roman Bonk, druhý, čtvrtý, třetí. A další kousek a běží do cíle, zatleskáme, fandíme trochu, kruci. Tady je to u suchánků, hezký to bylo. Dobrý. Zatleskáme, Honzo, hezký. Dobrý, jsi v pohodě. Dobrý. Krásný, nešprajci se ve vlaku nikde, dobrý kucí, tam se můžete rozstěžit vodou. A další do cíle, výborně. Hezký. No. Doběk. Jsem to chtěl natočit doběk, aby měl něco. Hezky, Romino. Přesně byl pátej. Kilometr půl před koncem. A Peťa nám přiběh taky. Hezky je to, jestli nebyl někde v lese. Výborně, přišla mi jako budeš to mít cestě za celou. Krásně je to. Ale odveď před Matějem Buriana. Přes Roslém, pak jsem přijeli spolu. Vykala Buriana, jsem přetá. Čau, Milášo. Tam odveď. Ty žiješ taky. Ještě tam je těch 18. Tak jsi to nechal, běháš všecko teda bereš, jo? Nebo to je video? Ne. To je video, ne. No tak to napus, no. Nebo to rozsekáš potom, já to vemu, já ti dám sekáček na maso. Rozsekáš to. Rozsekáš to. Hele, Rudo, ty budeš dlouho živ? Proč myslíš? Protože mi včera říkal, hele, ty jdeš na běh. Tam byl takový ten manžel tý Stochovic, věď, a on už umřel. Já jsem říkal, ty vole, co kecáš, ten je zdravý jako řípa. No, tak vidíš, jaký doufáme, ne? Vole. Jestli ty se někde takhle neprokecne, že už... Teď jako otočím, já bych to viděl. A nešají na to. A už konec závodu, ne? Dobrý, další. Pozor tady na trati, uhne se a fandíme a výborně. Hezký. Je málo lidí tady. To je 7. věď. Další. Počítej do běhy, jo? Pak když přiběhne chudmol, tak to občas nestíháme. Krásný je to, výborně. Zatleskáme, zafandíme, Tome, dobrý je to. Pojď, přibyla voda, byly deště. Dobrý je to. Tomíšku, ahoj. Ty krása. Tak nějak to zvědí. Číslo 40. Je tady u nás, hezky. Nazdar, výborně. Jste si povyskočil. Co? To je zajímavý styl na to. Dobrý, Bubi. Utratě, pozor, utratě, nelezte tam. Pindí ho, pojď sem. Ten kdyby jen jednou šlápnul, jsi v zemi. Hezky. Ještě kousek. Vlastně, ale ještě se nám zvykne tady, holky, vidíte to. Výborně, to je. Jo, to je ten s tím pěkným pohlavím, jasný. Já se koukám. Pozor tady, výborně. Oko? Ne, tam se nedává nic, tím se to jenom točí, jak by si nemusel točit s kamerou, tak se to drží za tu tyčku. No, nechceš nic. Nechceš. To si jenom myslíš, ale vlastně nechceš. Bubino, ty mi to neodstěhuj hlavně. Ano, další pozor na trati, pozor, Čišková na trati, uhni, nebo na tebe skočí.
No podívej, mladý, jak to má síle ještě, no, hezky. A další čtyři kousky, výborně. Hezky. Hezky, ale ještě jsi žasto, mě vstají hlupou. Horko, a další ten to někde ztratil, nebo to má v kapse. Přišla mě, přišla mě, ještě kousek dobrý. Stejně. Číslo, číslo, číslo. 82. Hezky, 33. Výborně. A první dáma nám doběhla, zafandíme, zatleskáme, ještě si poskočí, hezký to bylo. Výborně. Ne. Potřebujeme zabírat tam, jak dobíhají, tak na to nesmíme šahat. Míku, jdeš za mámou. Neboj, nejsi ohrožený, dobrý je to, výborně. Teď tam běží nějaký aktivní běžec. Kluci, hezky je to. Dobrý, výborně. Výborně. Výborně, hezky, zatleskáme, zafadíme a totálně to. No krásný, krásný. Hezky, Bubi. Ráda už je v cíli, já jsem to propas. Výborně, výborně. Taťka je spokojený. Všichni tleskají, já nic nevidím, no. Hezky. No Jiříku, výborně, já jsem tě nečekal vůbec, krásný. Bacha, bacha, bacha. Hezky kluci, výborně. Vůbec jsem tě nečekal. A jde máš... Tak jo, hezký to bylo, taky v cíli, no krásný holky, vy už jste tady. Bude být Petr. Hmm.
A ještě zatleskáme, výborně, výborně, další dva kousky jsou tady. Hezky, hezky je to, výborně. Výborně. Výborně, výborně. A děvče za tebou, krásně je to. Hezky, hezky, hezky. Výborně. Kluci, ty jste tam někde čekali v lese, výborně. Ty, co to tam je, jak to tam běhá do strany, takhle. A už je zapsané, hezky. Ty ženský musí mít furt nějaký extra busty. Hezky, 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 výborně. Výborně. Pachá, dobrý. Hezky. Hezky, hezky, hezky. Skoro mi šejky baba. Přátelé, kdo doběhnou, tamhle jsou holky u vody, občerstvěte se, dostanete lístky za bodevzdání čísla, dostanete lístky na občerstvení. Hezký Marcel, no výborně, člověče, ty jsi si vzal tablet sebou na to. Hezký. Hezky, výborně. A další titr jeden za druhým, krásný, výborně. A faníme a tleskáme pořádně, na co jste tady jinak? Hezky. Výborně. Hezký chlapi, dobrý. Hezký Jarko, hezký. A ještě mají čas pintovat ruky, dobrý, výborně. A další závodníci a rovnou dva do cíle a faníme a tleskáme. Dělej nebo tě tát za zemé, ven to, dělej, dělej, dělej. Hezky je to. Tři bývalý kamarád je v cíli, výborně. Hezký, výborně, už to máte za sebou. Hezký, výborně.
No krásně, výborně. Thank you.